Takže čoču, dneska vás vítám opět u Need for Speedu. Dneska si dáme pár dratí, nějaké 3-4, uvidíme, jak se mi bude dariť. A už by som chcel konečně Supru získat, ale závodím so Suprou, tak by bylo dobré mať už aj já, by som si chcel vytuniť Supru podle rychlost besilo. Nulu. Také mi co buši tu je. Jaj. Takže mě neprebehne ten čurák. Nice, máme to, ľudia, vyhrali jsme. Nice. Nie, nevyhrali. On prebehol. Neverím. Já nepochopím. Jak ho mohu prebehnout? Na rovinu. To už zase neprebehneme, nepochopím toho Volkswagena. A zase. Já nechápem ten štart. Zase. No neprebehne, prosím. Nemala prebehne. Ale to vyhrám, poď. Jasné! Tento tu musí zavadzať mi. To je čo strašné, ľudia. Prečo, prečo? Na prebehni, na prebehni. Nevím, čo mi je dneska, ľudia. Nevím, asi zároveň. Já už viem, ako... Už jem, ľudia. Už jem. Nice, je to tam, máme, som víťaz, nice. Ľudia, good job. Nemáme nič nové. Dobre, ideme. Medium. Toto, neviem, ako sa mohlo stať, že som nevedel toto preradiť. Já jsem Supra. Já jsem prostě tak ten skoro narazil. Ten si dal asi troška panáčka před závodem, se mi zdá. We'll be right back.
to mám jiné problémy. Jako si jen zvláště nějaké dobré. Když se narazím, to je to strašné, nechápem, co je. Na co dáváš kůžu? Je to ojší. To je dobré, nebudu nás pomalit. Přinově strkáš ty. Když se na tom nestrkneš, tak já to třeba strčím, ale tak se ti to nebude páčit. Pomalý si až moc, pomalý! Ale já jsem rychlejší, víš? A mudrejší. More, toto co tu chcelo? Trepeš! Tačka! Dobrá, to tak bylo, že můžu jít dosrat, nebo... Je to tam! Vyhrali jsme. Nice. Máme plagada pekný. Vidíme se kolik člověk. Máme super. Nevádí. Bylo by dobré, kdyby se mi odankalo. Toto. Práci dám na budouce. Tak zatím čaute!